Pak já bych jenom řekl, že já jsem to už po druhý. Takže já jsem chtěl poznat, jak se to tady vyvinulo s tím gaučem. To je furt všechno při starém, prostě dobří holuby se vrací domů. To já vůbec nevím. To... Asi se mě zeptá, jak se tady cítím, když jsem tady po druhý, protože já to tady samozřejmě trošku jsem už takový, trošku v tom tady zkušený, že jo, protože už jsem tady jednou byl a tak to trošku vyznám, no. No tak já, hlavně, když jsem tady už po druhý, tak vím, jak to tady chodí, takže já se na ně ptát nemusím, to je všechno jasný. No tak těším se, hlavně jsem zvědavý, jestli se tady nic nezměnilo, protože já už jsem tady po druhý, jsem tady jednou byl, takže v podstatě to dneska bude něco jako druhý díl Hvězdných válek, Imperium vrací úder.